Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače a nebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek. Jsme rádi, že jste si nás našli, že jste si nás naladili i dnes, protože dnes tady opět přivítám po nějaké době Janu Markovou. Jani, vítej, hezký večer, ahoj. Ahoj Vítku, dobrý večer přeju všem. Jak všichni víme, proběhly americké volby do kongresu, Bidenovi demokraté si povolali na pomoc i softwarové inženýry společnosti Dominion, ale ani ti nezabránili vítězství republikánů v dolní sněmovně reprezentantů. Nakonec 218 křesel. Dlouho to tak ale nevypadalo. Je ten výsledek pro tebe ani překvapivým? Tak já jsem tyhle ty volby sledovala poměrně důkladně, takže úplně překvapivý pro mě není. Já jsem ráda, že nakonec se podařilo tu sněmovnu získat, i když teda poměrně těsně. Ono je potřeba říct ještě, že v podstatě oni nejsou sečtené všechny ty hlasy. Ještě do dneška tam zbývá, myslím si, nějakých 5 okrsků, kde to není dopočítané, takže ještě v podstatě se tam může něco stát. Může tam být třeba nějaký ten poměr 220 ku tomu zbytku, ale to uvidíme. Každopádně většina tam je a to je důležité. Je docela pozoruhodné, že v českých médiích se o tom téměř nemluví, nebo všimla jsi si třeba nějakých velkých reportáží o vítězství republikánů v Americe v českých médiích? Tak já jsem si všimla takových těch podprahových reportáží spíš, že vlastně ty republikáni ani nevyhrávají, ono je to tak jako 50-50 a dokonce některá média to prezentovala tak, že vlastně i když teda na počet republikáni vyhráli, tak v podstatě jakoby psychologicky prohráli, takže ten výraz těch našich médií byl v podstatě víceméně směšný. A já vím, že třeba, jak jsem informovala o těch volbách, aha, v podstatě každý den, tak se mi obrovsky zvýšila návštěvnost stránky a ti lidé mi i v soukromých zprávách psali a psali mi, no my o tom nikde nečteme, tady to v podstatě nikde není. My vůbec nevíme, co se v té Americe děje. A byli rádi, že někdo tyhle ty informace jim přináší a že někdo o tom informuje. A já jsem k tomu dávala i takové různé komentáře, že třeba u nás se potom hodně, hodně řešilo v médiích, že vlastně ti republikáni, oni ztratili Senát, nebo ztratili, vlastně nezískali Senát a že to je katastrofa pro ně a že pan prezident Trump zuří. A hlavní zpráva dne byla, že Trump zuří a obvinuje z toho manželku. Místo toho, aby se řeklo, ve sněmovně republikáni vyhrávají, v případě, že budou mít většinu, budou ovládat peníze, protože sněmovna ovládá vlastně peníze, finanční rozpočet a republikáni potom už jako deklarovali, že jakmile se tohle to stane, tak v podstatě zaříznou nebo omezí velmi finanční pomoc Ukrajině a ta pomoc, která tam šla, takže bude v rámci toho jejich ovládání právě té sněmovny prozkoumána a to se v našich médiích vůbec neobjevilo. O tom se mlčelo. Já jsem si právě všiml, že kde Američané přestanou, tak tam pravděpodobně Kanaďané budou pokračovat, protože Justin Trudeau, kanadský premiér, se nechal slyšet, že bude chtít do černé ukrajinské díry nalít dalších půl miliardy dolarů. Takže to je další zpráva, protože oni už tam nalili předchozích půl miliardy, teď tam chtějí nalít dalších půl miliardy, to znamená, že kde Amerika skončí, tam pravděpodobně Kanada bude pokračovat v rámci Ukrajiny. Takže hned se toho tak nezbavíme. No tak my se toho nezbavíme ani v rámci České republiky, protože nejen Kanada, ale i Evropská unie dál hodlá podporovat Ukrajinu, ale hlavně i Česká republika dál hodlá podporovat Ukrajinu a dokonce se na to chceme půjčovat. My máme teďka rozpočet jako díru po granátu, kritizovali jsme Babiše, jak hrozně nás zadlužil v době koronaviru a teď se zadlužujeme dál a hodláme se zadlužit ještě dál, ale to potom můžeme se k tomu vrátit později, když vlastně budeme mluvit v kontextu i s Maďarskem, ale jde o to, že my se chceme prostě zadlužit jenom proto, aby naše budoucí generace mohly splácet černou díru jménem Ukrajina. To je stejně v té Americe, když bychom ještě doprobrali tu Ameriku. Tak je to obrovský přerod, který čeští amerikanofilové prodělali, protože já si velmi dobře pamatuju, jak tu různí Vondrové, Klvaňové a tak dále mávali americkými vlajkami kolem amerického radaru v Brdech v letech 2007-2008, jak si jeho model toho radaru uplácali z plastelíny a dali si ho na noční stolek hned vedle obrázku George Busha mladšího ještě tehdy pod polštářem, všichni republikáni až za hrob. Jo? A teď najednou jim nějaký republikáni nevoní. No tak jasně, tak teďka zase má třeba paní Černochová tank v kabelce, že jo, tak ta to sice nemá za republikány, ale tak je to jako vtipný. Tak ať jdou, nikdy jim se v tom nebrání Rakušanům, Černochovým a dalším. Oni můžou přece vesele do té Ukrajiny jít a můžou si to tam s nimi jít rozdat, když tak obrovsky chtějí válčit přece. Tohle to je právě paradox, že ministerstvo obrany vede paní, která se zabývá tweety
a působím na sociálních sítích a s tím, že si prezentuje tank kabelce. Mně to přijde úplně hrozný. Jo. Ale ještě zpátky teda k té Americe. Tam třeba bylo zajímavé, že právě tady v tom kontextu Republican Vance, který byl od začátku proti vojenské pomoci Ukrajině, tak velkou převahou hlasů vlastně vyhrál nad tím demokratem v tom svém obvodu a byl zvolen. To byl podle mě takový, teďka použiju parafrázu slova Petra Fialy, jasný signál k tomu, jak Američané smýšlí a co se pomalu v té Americe děje. Kam se ta společnost posunuje i v té podpoře Ukrajině. I když teda musím říct, že tam ta Ukrajina jako úplně hlavní téma těch voleb nebyla. To je pravda, ono se tradičně říká, že v Americe vedou ta domácí témata, než ta zahraniční, to zajímají opravdu jenom úzkou skupinu těch Američanů, úzkou skupinu obyvatel, ale prioritní jsou ta domácí témata, to znamená, kolik budou mít Američané reálně v peněženkách, což je správné, protože to by mělo být vlastně i v České republice, že? Přesně tak a těmhle volbám dominovalo takové jedno kontroverzní téma a to bylo třeba téma potratu, kdy v podstatě, a já si myslím, že tady udělali republikáni trochu chybu, že si to vzali jako jedno z hlavních témat, protože to je téma skutečně kontroverzní. Víceméně se to dotýká, nechci říct úplně každého, ale hodně lidí i z těch nízkých rozpočtových skupin. To znamená, že vyjádřit se ke krizi na Ukrajině nedokáže každý, ale to, jestli chcete mít politiku potratu jako zákaz, anebo úplně volnou, tak tomu rozumí každá žena, každý muž. Takže demokrati to postavili trošku jako opozici, že chtějí chránit práva žen na tom, aby se mohli rozhodovat, jak naloží se svým tělem, aby se nekriminalizovali lékaři, kteří jsou ochotní ty potraty provést. A já si myslím, že tohle bylo jedno z témat, na kterém ty republikáni hodně ztratili. To je sice fajn, ale to mně přijde opravdu jako tvrdý spin doktoring a prefabrikace, protože to je takovéto téma, které je ryze zástupné a v podstatě neřeší tu reálnou krizi, která v Americe je stejně. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic. Postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey. Přejděte se k nám také. Budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.